Dnes je váš svatební den a za malou chvíli budou spojeny vaše životy v jeden svazek. Oba jste si jistě vědomi odpovědnosti tohoto rozhodnutí. Nebo dnešním dnem slučujete své zájmy, povahy, touhy, své dobré vlastnosti, ale také své slabé stránky. Svěřujete jeden druhému své největší bohatství, svůj život, své životní štěstí a naději v krásnou budoucnost. Podle většina lidí je recept na šťastné manželství vložen ze tří ingrediencí. Ty, Honzo, vymez doma základní pravidla a to, kdo je u vás šéfem, a pak dělej všechno, co ti mužka řekne. Nikdy se neboj, že by tě opustila, protože by zahodila celý trénink a výchovu, kterou do tebe dala. Nikdy nezapomínej říkat kouzelná slůvka v manželství po celý zbytek svého života. Máš pravdu, má milá. Znáte ten pocit, kdy potkáte spřízněnou duši? Toto se stalo Honzovi a Milce asi před 20 lety, ale tehdy jim osud moc nepřál a Honzu odvál daleko od domova. Ale jak se říká, kdo si počká, ten se dočká, no a dnes jsou tady opět spolu. Your eyes met mine like a needle that went straight into my